the way I feel, the way I feel. I'm standing still, and nothing else matters now. You're not here, so where are you? I've been calling you, I'm missing you. Tak otázka byla položena jasně. Proč děláme koloběžkové kempy? Kempu většinou ty, co přijdou úplně poprvé, tak za 2,5 dne na kempu jezdí technicky správně a tím pádem můžou takhle jezdit celý život. Nic si nebude bolet, jo? Já bych ještě chtěl pozdravit babičku. Tak co se ti líbilo nejvíc na kempu? Nejvíc se mi na kempu líbila práce Michala s lidmi, jeho dobrá nálada, to myslím, že dělá vůbec nejvíc, jako ten jeho přístup. Pak samozřejmě zázemí, lidi, koloběžky.